Banánoví mořeplavci uvádí neznámá pevnina. Ahoj! Bohem! Napněte plachty, ať jsme tam co nejdřív. Rozkaz, kapitáne! Blíží se bouřka. To ne, rychle do podpalubí, utíkej na život! A stáhněte plachty! Stáhněte plachty! A rychle se souvejte do podpalubí, opakuj jednou! Ne, nestihli jsme to! Spadli jim teda stěžně. Jdi na průzkum. Rozkaz, kapitáne! A pomoc, Egua! Pomoc! Vyplujeme. Už jdu na to, připravím mor. Za chvíli tam budem. Hurá! Konečně jsme doma.